Možná tak, když si dáš 5 Red Bullů. Poslouchej, ne, já prčím, já jedu. Já jezdím, já na běžkách. Ať nejsem na sjezdovkách nejlepší, tak na běžkách. Tak to jsem. Ale to já jezdím, já si namažu, víš co? Minus 9. Víš co? Hodím si to pod chlapu. A když tam máš ty, co to mají ryby? Ryby. Tuk, ryby. Žáby. Mají žáby, ne? Já nevím. Na běžkách máš ty, jakoby šupinky, jo, pod patou. To mají žáby. Hele, ty si nemažeš, to si musíš namazat balí. Červený, jo, doporučuji červený. Holky, tak vám to do kopce neujede. Hele, a pak jedete. Hele, a na prvním soustředí, když jsem byl, víš, Sláví, na tom zimním, tak jsme jeli na běžky a říkáme si v autobuse s klukama. Já jsem šel ještě nějak ve 2 hodiny domů, víc z hospody. A říkáme si, to bude jenom prčák, to bude prdel, víc. Prostě když padne, tak nám nebudou moc nadávat. Ale a my nám dali všem ten sport tester. Víš, že musíš jít prostě na těch 165, já si to začne pípat. To jí pípat, ne? Ale teď mi to dali. A oni, kluci, namažte si, do těch kopců to bylo potřeba, a my. Ale hovno, nic nebude potřebovat mazat. Tak jsem je namazal. A pak jsem jel provincem. Přišel kopec, hele, a já dopředu a jel jsem 3 kroky do zádu. To bylo fakt takhle, já jsem to nemohl vyjet do toho kopce. Tak jsem to sundal, hodil jsem to na rameno a běžel jsem. Ukazil jsem jim na skál stopu, aby mě nepředjeli. Nebo to jde víc stromečkem, jo? To je takový Bčko. Takhle. Jsem přednáška. A nebo, jak mi učila babička Pecinová, po straně. Pane, už ne. Ty jdeš z kopce? Já bych věděl, až budu v terénu. No ale do kopce musíš, teda z kopce musíš plužit. Potáž na mě takhle, jakoby dojít, plužíš. Jo. Hele, já tak tam cítíš tohle, musíš takhle plužit. Jak se ti to řekví, já normálně, takhle se posadím, Hulky, víš co, hulky nechám za sebou a jedu. Takhle si sednu samozřejmě na lyže, aby mi prděl nebrousila. A jedu a koukám a číhám, že mě může co překvapit. Ale já potřebuji zatočit doprava, přirazím pravou ruku na zad. A teď už jsi jakoby na bobek. Samozřejmě musíš mít dobrý rukavice. To je základ. Ten manuál. Samozřejmě dobrý rukavice. A jdeš doprava, jo? Stáčíme se a zatáčka vlevo. A jedu zase doleva. Takže jakhle to funguje. No, a na sjezdovkách to bude něco podobného.